Marta, to je tahle, jo? Jo, a vy dávali v nějakom takom vianočnom. Ty pičo. Je, Jo, ale to jedna táto. Že ta struktura pladeb může být jiná, ale ve finále to může být z těch 120. A oni, samozřejmě, oni pokud mm -hmm. vemou 120 míčů, pošlou to, tak je hotová, nemusí se nikoho ptát a můžou rovnou jednat s ním, že jo? Ale možná se jedná jo. o nějakou platovou strukturu, proto je tam těch 10 v bonusech ještě. Mm -hmm. Aha, jeho, poz... jeho ideální pozice je střed, jo? Pičušek na tom, na tom levém wingbacku hrál jak absolutní král, ty vole, OK. No, uh, Guardiol plus nějaký levnější záložník, anebo Enzo plus nějaký levnější stoper. A že se rozhodli pro toho Enza mm. a vzít levnějšího stopera, no. Říkám mu, reálně, kdyby rozhrál dobře a prodloužil smlouvu, tak oni nekoupí Bellinghama, že jo? A ah, kup to bylo by to je Real Madrid. Jo, jako tady z toho, co říkáš, tak to dává smysl v momentě, kdyby Arteta si dovedl. Já bych jenom nechtěl, aby party seděl, jako myslím, nonstop seděl. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další rozkecáno a klasické vás zdraví úder na dvojka a a Práža, ahoj. Ahoj. No a Velko, o čem si dneska budeme povídat, je to první povánoční podcast, je 29. trošku jsem protáhl svátky, omlouvám se. A dneska máme vlastně první povánoční podcast, jsou nějaký první zápasy za náma, tak o čem si budeme povídat, Velká Méro? Tak na Hero Hero sa pozrieme na ponuky Chelsea za Stopera a za Enza Fernandesa, ta ponuka za Enza je teda 120 miliónov. Pozrieme sa na Mudrika a Arsenal kde nové vyjadrenie vedení vedenia Šachtara, ktoré podalo, že Arsenal musí dorovnať ponuky za Anthonyho a Gríliša. Pozrieme sa na Haalanda, Kasemira. A čo týka potom tém na YouTube, tak tie vám povieme až o chvíľku, keďže Luky máš tu tu hero, v vložku stále. <laughs> Či? Luky, nepočujem tě, Ale mluvíš, to je krásné. Jo, mluvím, to asi povídám krásně, ale smrkal jsem jako pán, takže jsem vypl mikrofon. No, každopádně na Hero Podcasty můžete poslouchat v formě. slyšíte nás tam dřív, zdravíme kluky, který teďka poslouchají live na Discordu. No a budeme rádi, když se k nám připojíte taky na Hero, neustále se tam přidávají lidi, pomalinku, ale jistě, takže budeme rádi, když se taky přidáte, herohero.co, lomeno, fotbal, netradičně. No, Já jsem například včera vydal reakci na Premier League, kde je vlastně mm -hmm. z ostrých 20 minutových všetkých zápasů, mm -hmm. na které reagujem. čiže máme tam i také bonusové zápasy, máme tam bonusovou fifu, a vždy tam ještě něco vyvíjí. To. Jo, jo, to je pravda. Jsme vlastně hráli spolu FIFU dva zápasy. Mm. Potom, no a já taky budu dělat nějakou reakci. Akorát teďka slyšíte můj hlas, že nejsem úplně v nejlepší kondici. Takže takže tak. Tak už dva měsíce, ale to nevadí. Takže co se týká tém na YouTube, tak máme tu uh, Risa Jamesa, máme tu Liverpool, který stále zháně někoho do zálohy a mezi tím ukradl teda Hakpa. Máme tu United, ktorý predlžil kontrakty a nepodpísal Chakpa. Máme tu Real Madrid, máme tu PSG, niečo o Barse, niečo o Spurs a, a niečo o Newcastle, že to som teda ešte nepremenil v tom, v tom worde, ale je tam aj nejaký Newcastle. Takže začínáme teda hneď takto uh, Rysom Jamesom, Luky a to je tvoja vec. Jo. Yep. Um, osobní trenér Reese Jamese po jeho včerejším zranění se vyjádřil nebo vyjádřil na něco k tomu svou frustraci. Musím držet jazyk za zuby i přesto, že toho mám hodně co říct. OK. Reese James bude kvůli vynucenému střídání ve včerejším utkání proti tu chybět 3 až 4 týdny. Chelsea nyní vážně uvažuje, že během lednového přestupového okna převede pravého beka. Uh, jedním z variant je Dumfries uh, z Interu. No a ty vole to mě zajímalo, co chce říct, nebo co chtěl říct ten jeho jako osobní trenér? Jestli to bylo, že třeba neměl dolečený to zranění a oni ho nechali hrát? Tak ono se dozřeší právě to, že uh, ty zranění, myslím, že terajší zranění je právě podobné, jako už James mal. Uh -huh. A že jednoducho, když se pozrějí na, nevím, či tak si pamětaš, tak dělali do historie, no. ale Chelsea někdy právě, že vůbec nemala zraněných hráčů. Okay. Vím, že si to odobě pamatáš a teď těch zranění mají hrozně veľa. Aha. No a už jsou taky trošku aj fanouškové z toho, že... A možno to je i frustrácia, možno fakt je James iba náchylný na zranění, mm. ale tým ako je James klíčový pro tu Chelsea, co jsme viděli aj v tom posledním zápase Chelsea, ten prvý polčas, že Chelsea s Jamesem a bez Jamesa to je úplně jiný manšaft, tak jsou i a Chelsea už taký, trošku, že... že co za tím vlastně je, že stále jsou zranění hráči. Uh, fofana si obnovil zranění. A jako tak píše, Fofana je zraněný musí... celý život, jo? Jo, ale prostě, že si obnovují ty zranění, vieš, aj ty, které hmm. možno mali, hmm. tak hmm. asi možno něco v tom lékařském týmu teda nie je nie, akože správné alebo něco nie je dobré. Já se priznám, že nevím, či Belly nějak zasahoval aj do zdravotného týmu, protože, jako povedal raz ľubo, že Chelsea vymenila už její sekretárku, <laughs> uh, tak nevím, či Belly do toho nějak zasiahol, ale myslím si, že ak nie teda, čo som teda nezaregistroval, tak mohol by sa pozrieť určite aj na to zdravotnícke vybavenie, zdravotnícky personál, lebo fakt těch zranení majú hrozne mm. veľa, podle mě teraz aktuálne v Chelsea. Uh, a čo týka samotného Jamesa a toho osobného trénera, neviem, tak možno osobný tréner nie je asi spokojný s tým, že ako prebieha rekonvalescencia, dajme mm. tomu, mm. a podobné asi tréningové veci, neviem, teraz to je väčší odborník, či ten osobný tréner Jamesa, alebo alebo tí borci v Chelsea, to je ťažko povedať. Každopádně Pruser je ten, že keď je James zranený, Chelsea je polovičná. No jasne, no. To tak je, a nepoťáhne no. To teda, a nepoťahne to na ľavej strane ani Chilwell, ktorý je ešte častejšie zranený ako práve Reece James. Jo. Mm. Takže, no a zase za Spiliku je tom na pravom bekovi, to keď si porovnáme ten profil Jamesa a Aspiho, hm. Mm. ku všetkej k Aspiho kariére, tak jednoducho... <laughs> Aspi nie je typologicky rovnaký hráč ako James. V Žilky nedá 8-9 gólov za sezónu. Mm toľko asistencí, nenabehá tam toľko, nie je tak dobrý defenzívně. Ako já sa priznám, že asi, asi by som šiel po právom bekovi. No ako dávalo by to smysl vzhledem k těm zraněním, který jako, nebo jak často je zranený uh, Reece James a jak moc klíčoví sú by wingbeci pro Chelsea, myslím, jako Risa i Sterlinga. Tak... Uh, <laughs> Tak je jako dává to určitě smysl, aby šli šli po dalším pravím. protože tam vlastně nikdo není. Jako takhle, hraje tam občas Loftus. potenciálně pokud by se vrátil z hostování, tak by tam mohl hrát ODOJ. To se už, myslím, vyvrátilo, že teda ODOJ nic. No. A to je možná docela škoda, protože on na tom Wingbacku by mohl být zajímavý, že? On není extra produktivní, ale jako na křídlo, podle mě. Nebo takhle, na tu ofenzivní trojici je málo produktivní, což se samozřejmě může změnit, že je furt mladý, ale zatím jako neukazuje nic, že by to mělo změnit a že je spíš takový jako command styl. Ví, že je rychlej, dokáže obejít hráče, dobře se na ně dívá, ale nemá, mm, nemá prostě goly asistence a není tak dobrý v té finální třetině. A proto no to možná na tom Wingbackovi by teoreticky Odoj mohla být jako zajímavá možnost. No. Hodně zajímavá, ale... No nie je to James a podle mě už teď když vidíme, že už to bylo také skôr 4-2-3-1 v posledním zápase a jednoducho už to bylo skôr na klasického backa, jako na wingbacka. Mm -hmm. A jenom když, že Chelsea už hrála pod uh, poté jenom snad pek, alebo 6 rozostavení, čiže ono to nemusí být vysloveně, že wingback. No jasně, no. Takže nevím, ten Dumfries je taky asi by to nebylo od veci. Máme jako okázka, jo, kámo, ale jakože jako, žijet. že Dumfries by byl fakt ranec drahej, protože Inter ho si ho nemůže dovolit pustit. A za mě není zas A za mě není zas tak jako úplně, že víš, byl extra speciální. Jakože je to dobrý. Je... Jakože je dobrý, ale podle mě Inter kolik za ní bude chtít? 40, 50? Tak za kolik, kámo, jako oni ho koupili za 30, za kolik myslíš, ho budou pouštět a oni ho nechtějí pustit, že jo? Víš, že to je hráč základní sestavy, který ho prostě nechtějí pustit. A pokud to člověk bude chtít, tak ho musí přeplatit. Že to není hráč, který je na prodej. On na prodej jako určitě není. Víš, a, a smlouva mu taky nekončí, je tam v Interu rok. Takže jako proč by Inter měl, měl, vlastně chtít jakoby prodávat, no. To je, to je takový, že víš, jako nevím, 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 no. Máme tu nějaké jména na Discordě, které se teda řeší v souvislosti s Chelsea. Uh, Juranovič sa rieši za 8 milionů, to je ten uh, Beck z, Chorvátska, teda, ktorý tam celkom drtil na tých majstrovstvách sveta. Uh, Chusto, Pedro Poro a vraj tam bol aj ten záujem od toho Dumfriesa. To sú nejaké veci, ktoré napísal Pavlis, neviem, ako jsou teda potvrdené, nepotvrdené, ako jsou reálné, ako nie sú reálne. Každopádne za mňa nejaké meno. Asi to nemusí být štýl, že Kupme Kukureju za 60, jako káver za Chilwella, mm -hmm. hoci víme, že Chilvel je častěji, ale bol častěji zraněný jako James před sezónou, ale aspoň někdo by tam mál prýst. Jednoducho... Jo, jo, ně někdo, kdo je prostě dobrý směrem dopředu, a zároveň samozřejmě umí i bránit, ale jakože, kdo je fakt dobrý směrem dopředu, ten ten Juranovič se mi jako na na, na mistrovství sta hodně líbil a on je zároveň univerzal, on dokáže zahrát i levýho beka, dokáže zahrát i stopera takže jakože to je taky hráč, který by potenciálně tam mohl být jako zajímavý. Ale no bych musí asi... přijít někdo, kdo je si aj toho vědomý, že jednoducho uh, je s tím spokojný, že když přijde James, takže nemá absolutně žádnou šanci dostat se do základu. No jasně, ale těch zápasů je tolik, že prostě oni se budou točit, jo. No. Ale je jasný, Ako že klíčový zápasy vedá. bude hrát mm. James, jo. No, no a, a plus navíc že... vidí, jak často je James zraněný, takže se zahraje dost, že jo. Mm. Ale niekto jednoducho musí prísť. Jednoducho tam jo, to určitě, nejde. No. Bez toho pravého beka tam nemôže hrať Gallagher, Loftuščík, tam nemôže hrať uh, Aspilicueta, kto tam ještě hral toho pravého, no nějaký stoper, to je jedno, Prostě nemôže tam hrať takýto hráči za mě. zvlášť a teda uh, Chelsea je niekedy dosť márna v tej ofenzíve a tam jednoducho potrebuje podporu od tých bekov, protože za mňa nejlepšími krydelníkmi, trošku s nadsackou samozřejmě v Chelsea, je Chilwell a James. Ne, jako určitě. Ono a hlavně Chelsea, jakože jak má prostě ne neproduktivní tu ofenzívu obecně, tak tam je vlastně dlouhodobě produktivní jenom Mount, jinak nikdo. A Právě proto je čeho tak závislá na těch uh, krajních backách nebo wing backách, protože oni, kdyby měli produktivní jako tu ofenzivní trojku, tak nejsou potom tolik závislí na tom Jamesovi nebo Chilvelovi, ale jak jsou prostě jaloví v té ofenzivní trojce, tak o to víc jako je potom právě cítit, když, uh, když je tam James, uh, když teda tam James je, nebo když tam není. Víš, že kdyby tam měli prostě Kevina nebo Foudna nebo prostě Salaha, víš, tak to není tolik jako cejtit, i tak by to samozřejmě bylo cejtit, jestli tam hraje Loftus nebo James, ale nebylo by to tolik cejtit jako tečka, kdy prostě nehraje James a, a to je jako, uh, víš, když v United nehraje Bruno. No jasné. Mm, To je pravda, no. A tak Chelsea už robí nějaké ťahy na tom prestupovém trhu, takže možnost se tej závislosti od Jamesa čilovala trošku trošku zbaví a teda asi nie v januári, ale až v lete. Každopádne, ako píše Pavlis, minulá sezóna James 20 zápasov out, táto sezóna zrejme ďalších 20 zápasů bez Jamesa, to jsou neuveriteľné čísla. Sú neuveriteľné čísla. To sú neuveriteľné čísla. A je to aj veľká škoda, protože James sa v priebehu dvoch rokov vypracoval na jedného možno z troch najlepších pravých obrancov na světě. Pre mňa možno, ak je, ak je, teda zdravý a v top forme, tak možno aj najlepší. Jo, taky, taky asi jo. Jako, no, jo. Jakože v nějakém tom horizontu, ne poslední půl rok, kdy, kdy byl trend špatný, ale, ale předtím jako hodně, hodně jako výborný trend plus Hakimi, že Takže oni tři jsou pro mě jako nejlepší, mm, souhlasím, no, takže obrovská stata pro Chelsea, uvidíme teda, ako se s tím vysporiadají, boj o top štvorku, bude poriadně nabitý, je poriadně nabitý a k tomu se možná trošku dostaneme i při té téme o Newcastle. No a máme tu ještě te ešte ďalšiu správu, tu môžem zobrať, ja tu nie nějaká náročná čeština. David Fofana sa 1. ledna, neboli januára, pripojí k Chelsea. No. Vlastne dosiala sa dohoda s Molde. A keď sa pozrieme na toho Fofanu, tak to je 20-ročný útočník, ktorý v tejto sezóne odohral 37 zápasov všade. Ak teda aj nejaký NM Cup, kvalifikáciu do konferenční ligy, konferenční ligu a samotnou norskou ligu a jeho statistiky jsou 37 zápasov, 21 gólů, 7 asistencí. Ak se bavíme iba o ligě, tak 24 zápasov, 15 gólů, 5 asistencí. Uh, to je fofana. A myslím, že toto je odpověď na na to, ako sa na, ten, ofenzívu Chelsea, že toto je ten mm. hráč, který ja. má teda neviem, nahradiť Aubameyanga, alebo striedať Aubameyanga, nahradiť Brochu, je teda mu Koko, je nikto jiný, ale je tento Fofana. Jako takhle, uh, já si nemyslím, že je to okamžitá náhrada. Samozřejmě může se stát, že přijde, uh, teďka určitě v lednu bude absolvovat nějaký tréninky a je možný, že se třeba chytne, a budou si ho chtít nechat, ale já si spíš myslím, že půjde hostovat. Víš, mm -hmm, a, a my... myslím si, že jo, že víš, že to kluk, který hrál norskou ligu. Já vím, Haaland taky, ale Haaland prostě mezi tím měl skok Salzburg a potom Dortmund, že měl prostě ty mezi a upřímně, si nemyslím, že úplně. Mně se víc líbí ta cesta toho Halanda. Nebo víš, jakože obecně myslím, u fotbalistů se mi víc líbí, ta cesta toho, že nejdu hned do top klubu tady z nějaký provinční ligy ale jdu postupně, víš, že nějakým, nějakým tom v tom žebříčku, že, že podle mě právě ten Salzburg, Dortmund, úplně jakože ideální, ideální cesta, jak jít postupně, postupně právě nahoru, no. Že když si třeba pamatuješ, tak Haaland, když šel do Dortmundu, tak oni měl zájem i United, ale on odmítl United a šel do Dortmundu, protože chtěl, chtěl právě tým, kde dávají šance mladým, aby hrál a aby byl jasná jednička. Takže tohle si myslím, že pro Fofanu by bylo i, i, i lepší, než právě takhle ty hostování. Víš, že teďka pravděpodobně půjde někam hostovat, anebo bude v Chelsea dělat náhradníka, no. Nevím, ale jako... Ale sam... zase náhradníka, náhradníka v Chelsea za této situaci, za této situaci v ofenzivě zase nemusí být úplně zlé, protože on šancu reálně může dostať. Hmm. Hmm. Chápeš, že jednoducho ta ofenzíva je, jaká je, jsou zra... tam velké zranění a Mohl by dostať priestor. Ne, jako... samozrejme, ak Chelsea mm. privezie v januári, já ja neviem, Felixa, Mukoka, uh, nevím, neviem akých ďalších hráčů, mm. hráčov, ktorých tam teda sú, Markus Turem, Kolomuany, alebo ktorí teoreticky možno sú k dispozícii, mm. tak logicky asi dáva odchod, dáva odchod akože zmysel, ale ak by teda nikto neprišiel, tak podľa mňa dá väčší zmysel si ho nechať a aspoň ho skúsiť teda. No ale minimálne ho zkusit môžu určite. No, no, právě, práve, že minimálně skúsiť by ho mohli. Ako Borec má 20 rokov, takže niečo asi už má na nahraté. A aj keby nemal, tak akože formu minimálně má dobrú. Samozrejme je rozdiel hrať Premier League a hrať uh, Norsku ligu, ale akorát jsme sme už viděli, že jednoducho prišiel neznámý hráč, dostal šancu a Chytil se tak, že to člověk až nečakal. Jo, jo, ale Ej. samozřejmě jako stát se to může a jako ty čísla má extrémní. Jako talent to určitě bude obrovský ale zrovna víš, že zrovna jako Chelsea, já, já nevím, já jakože jenom v jeho pozici bych takovýhle krok jako neudělal, na druhou stranu je to lákavý, protože on vidí tu konkurenci v útoku a tam je hrozně malá konkurence, že extrémně malá, takže on má reálně šanci se prosadit do základu a když se mu povede pár zápasů, tak klidně může být útoční číslo jedna, to se klidně jako může stát, otázka je, jestli na to už má psychiku, víš, v takhle mladém věku, když pořádně nehrál za žádné jakoby, víš, že top klub, anebo ani to nemusí být top klub, ale víš, že nehrál ani za klub ve stylu Dortmund nebo nějakou vyšší, kvalitnější prostě soutěž, no. No jasné, protože... ale ono on fakt to může být taká prostě rozprávka, že dobře, dáme mu tři zápasy, mm -hmm. alebo dvakrát z lavičky a prostě on tam dá dva góly a už to prostě půjde, ten taký rozprávkový no príbeh, že chlapec, který před pol povedal, že chce jít do Chelsea, že to je jeho vysněný klub, tam teraz prestúpil a, a drtí to, hej, protože Fofana to sám v jakom videu před možno pol rokom rozprával, jako mm -hmm. píše i Michal, on mi to připomenul, dával Fabricio to video, Aha. že Fofana si fakt splnil sen. Uh, takže... Ako bolo by to pekné, ja by som mu to prial, aj prečo by to bolo fajn, lebo borca nekúpili za veľa a mali by vystaraného minimálne teda útočníka číslo 2. Aspoň teda zatiaľ. Jo. A mohol by tam přijít potom niekto v lete a Aubusa zbaviť a mať dvojicu fofana niekto, nože pre nich mm -hmm. by to bolo pre nich by to bolo geniálne, ak by sa teda uh, fofana už teraz uchytil, no ale ak teda budú zaujímať ešte u nejakých iných útočníkov, tak mm. asi nie jako takhle je to rozumnější, než uh, tam spát Aubu, že jo? A na druhou stranu oba přišel prostě před půl rokem za, za, tady kolik. No, jakože byl to Alonso plus peníze, ale ve finále to bylo nějakých 25 milionů, když to přepočteš jako na tu částku. Mm -hmm. Což mm -hmm. taky jako není úplně ideální jako obchod. Ale... Pff, ale jako takhle, čeho jede zajímavým stylem ty, na ty mladíky, on místo ní, nebo ne místo ní, ale kromě něj přišel ještě ten Andrej Santos, Což by no. měl být záložník z Vasco da Gama, Ten přišel za 20 milionů euro. Hmm. Já jsem to tedy posteloval, já jsem ho nějak uh, neštudoval, já jsem si toho fofanu věci, protože je to útočník. A ten uh -huh. Santos, teda není útočník, to, ne? To ne, ne, si... je to záložník, no. je to záložník. Záložník však. A přišel no. za, za, 20, za 20 mega, no? Do toho už aj v létě přišli ty hráči, šeli jaký tam z Interu, přišli, teraz mi vyletělo jméno uh, a z, nevím, či si pozali lavičku ale v posledním zápase tam byl teda ten Chukwu to je známé jméno, byl tam Hall, byl tam uh, Hutchinson. Uh -huh. Všetko hráči, kteří se předvedli v pozitivním světle počas té MS pauzy. Uh -huh. Takže fakt Chelsea je velmi zaujímavým štýlom, kupuje tam těch mladíků, no neviem, je to jako Chelsea vždycky kupovala veľa hráče, potom ich poselí na hostování. Uh -huh. Otázka, aké mají, aké úmysly s těmito hráčmi, že či to má být podobný styl, ako si išli tady pod Abramovičem, že nakupili tam Stouky desiatky a potom jich poslali na hostování, hmm. alebo teraz jdu fakt štýlom, že nebo zase dala v Chelsea v minulosti za mladíka 20 milionů, len tak. Oni tam hmm. mali těch hráčov. hráčů. No ale ne, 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 oni kupovali za málo. Oni kupovali no za málo právě. Oni teďka fakt za ně dávají ranec, nebo ne ranec, ale jakože relativně dost na to, že, že prostě jsou tam třeba tři střední záložníci mladí. No právě, že? Víš, akože v útoku vlastně taky je fofana a broja, že jo? Což ako 20 miliónov, že nemôžeš to mať iba tak, ako takého hráča, že no tak bude tu v Kobheme si trénovať, potom ho pošleme mm -hmm. do Vitesse, potom ho tam a potom ho možno predáme za 25. No jasne. No. To, to už nie je taký nákup, to robíš s tými to menej známymi talentami, ale jo. dať za borca 20 miliónov tak a potom nejakého posielať na hosťovania, iba na hosťovania mm -hmm. s nějakou vidinou, že tak možno mu vidí sezóna ako pašaličových a potom ho strelíme, to asi nie je, nie? Jo. Moc No, jako, no jako, tak, jak, že... jako určitě, no. A právě těch hráčů je tam dost, ale Chelsea asi jde podle mě tím stylem, že, hele, nakupme ty nejlepší mladíky a v úvozovkách, podle mě, i kdyby se měl chytit uh, jeden z nich mm -hmm. a stát se z něj, když to řeknu, blbě, druhý Mount, tak to vlastně bude ve finále úspěch, no. A nebo jestli chtějí hrát úplně jakoby s těma mladíkama, jako vlastně nevíme, protože Čozí začíná nový projekt a fakt spoustu věcí se tam změnilo a víš, i, i, i berou, co berou lidi jako do, do vedení, tak jdou jako zajímavým stylem. Otázka je, jestli tenhle styl bude úspěšný, ale, ale je to minimálně zajímavý. No. Mm -hmm. A teď vlastně ponuka za toho Enza, to máme na Hero Hero, 120 milionů za něho dávají, to rozobereme potom, ale mm -hmm. to je další hráč, který je teda mladý, jako suma za něho je totální prestrel, ale Chelsea jde po něm zjavně, no? Jo, jo on, on byl jako na mistrovství výborný a 120 je fakt šílenost, jako to, to, je, jo, jo, to bych upřímně no, jako kopil radši Deklana prostě, když už. Který hmm. víše je prověřený několik let, uh, nevím, že on má jako výbornou sezónu i, i jako v benefice a na to mistrovství byl fakt brutální. A 120 je šílenost. To je fakt šílenost. Kdy víš, že před mistrovstvím by se koupil, zapade. Easy no. easy zapade. A to je prostě o tom, že pokud máš dobrý scouting, tak nepotřebuješ vidět, jakože na mistrovství se to chápeš. Mm. Že on, on, se, on na to mistrovství světa nehrál o 1000% líp než, jenom ukazuje, že, že i na velký stage že to dokáže. Ale prostě on už byl výborný předtím, že jo, takže no. Ale otázka zase, oni by ho se asi neprodali před mistrovstvím světa. Protože právě doufali, že se chytí na mistrovství světa a potom ta cena bude vyšší, no. Chlapci, píšu, že je šance, že přijde i Declan Enzo. Tak to je 200 milionů do zálohy vyhoděných, no vyhoděných, jako vyhoděných. Ale když si potřebujeme potom potřebujeme ještě řešit ofenzívu, hmm. tam něco napumpovat, tak nevím, koliko teda to Bally může a koliko chce utratit. Jo, jak do na fair play. Mně to přijde jako šílenost, protože už teďka je v záloze třeba Kovačiš, který je absolutní král. Přišel vlastně NKunku, že jo? co tam píše Michal teďka dobře. Tak těch hráčů jako je je, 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 je hrozně moc. Jako. I, I do té zálohy, víš, i ta konkurence otázka, jestli Kova třeba odejde. Já, ja, hmm. já si furžiju svůj sen, že Kováčiš do United. Já, ale jaký odjít do těch za kolko půjde Kovači? Jorginho odjít je zdarma, Kante odíde je zdarma. No i Kovovi jako, uh, končí smlouva, myslím, ne? Ne, on to bude mít roční kontrakt. Jo, bude mít ještě roční, jo. Jo, do toho ještě přichází teraz uh, Badiašile z Monaka na ale 90%. Ale to je stoper. Jo, to je stoper, A to jde o ty, výdavky. Aha, jo, jo, chápu. Hmm. Víš, že prostě Badiašile, Enkunku, dáme uh, dajme tomu Enzo, Declan, a ty ještě potom posilníš ofenzívu. Do teda spíš teraz ten Santuš, Santos. Santos se volal, dobře jsem povedal? Ja yeah, Santos, no. 20 miliónov, Zapata, 20 miliónov, mm -hmm. alebo či, či Zapata, ako sa volá, Fofana, sorry, som mimo, on stal nejaké peniaze, já, potom ti mladíci stali nejaké peniaze, všetci tí hráči niečo stoja, a potom akože, kde, kde potom je ten akože limit tej Chelsea, však mm. to sa nedá. Akože, jako k... teďka kluci píšou v chatu tady na Discordu, že Jorginho by měl odjít do Newcastle teďka v zimě. Jo, ale koliko za něho do... no právě. Právě No 15 milionů, no, to jasný, je ten no. jeden Santuš. No je to tak, no. Takže podle mě mňa... zase Chelsea nemůže tolko nakupovat, že by koupili podle mě i Declana, i Enza a potom ještě nějaké no za mě minimálně by měli kupit teda, ok, mají Enkunku, ale tak stále si myslím, že ještě minimálně nějaké jedno velké jméno do ofenzívy, hmm. ale fakt, že velké, a potom někoho, ještě jedného k němu, někoho možno menšího, ale... No, otázka, no jestli jako ta ofenzivní trojka, pokud by hráli teda na tři stopery, tak jestli ta ofenzivní trojka nemá být jakoby Enkunku Mount útočník plus Sterling uh, že jo? Mm. Ale jako Enkunku Mount nezní špatně, plus samozřejmě Hroťák, který jakoby dává góly. Jo, takže ono zase tam teoreticky nepotřebuješ tolik hráčů, že když se ti to jako dobře jakoby chytne, tak ty potřebuješ pokud teda bereme tak, že by přišli oba ty střední záložní, že by přišel i Enzo, i Declan, tak prostě ví, že ta, ta, záloha je, že, že Declan Enzo a nad ním má Mount Enkunku a v útoku někdo, kdo bude dávat góly, tak to jako nezní, sam, jako nezní to špatně, že jo. Mm -hmm. ale, ale jsou to obrovský peníze ty hráče, obrovský peníze, jako úplně extrémní. Samozřejmě někteří radši se aj zbavíme, Lukaku možno odjde, no, ale to nebude z velká čiastka, hej. Právě, Možno no. ty Ziešovia, Zješově, no něče tam asi, ok, tak něco tam asi naškrabeme, něco tam naškrabeme, ale ty vole, jako keby má pís Enzo, Declan, velké jméno do ofenzívy, potom se rieši ten cover za toho Jamesa, hmm. ty pičo, tak to jsou rád prachy. A, a ten, ten Badiashvili na 90% taky už přijde, že to už jo? Jo, to, to je here we go, to je here we go. Ještě není. Nicadá, že už to písal, ne? Nie? ne teraz Fabrici Here We Go. Každopádně na 90% přijde. Hej. Takže to jsou fakt je, brutálné prachy, za něj podala nabídku. Hmm. Uh, a je jsou pokročili jednání 35 až 40 milionů euro. No. Ale Here We Go to ještě jsou další prachy, víš, to je... 40, to jsou jeden zje, že jeden Pulisic, alebo ako to povedat, no jinak. Kámo, Ziyeche v životě neprodáš za 40. Jsem byl Zdíješ a Pulišič. Jo, takhle, Takže ok. Nějako dohromady. Jo, to no. asi jo, je prodáš asi každýho za 25, no dohromady třeba zapade, dejme tomu, no. Hmm. Takže Chelsea zatělí hrozné bomby, zřejmé půjde velké bomby a možná se ani nebudeme muset bát toho, že uh, kolko do toho Belly naleje penězí uh, potom Abramovičovi. Protože Abramovič do toho líal velké penězí, ale zdá se, nebo to nasvědčuje tomu, že a i pro je Chelsea taková pekná hračka, skrz všetky ty zmeny, investície, mladíci a uvidíme, když začne kupovat nějaké fakt velké jména, víc ten Enzo, alebo Declan Rice, tak podle mě a Chelsea se vůbec nemusí bát o svoju budoucnost. Jo, jo, to souhlasím. No. A, a je to pro nás jako neutrální fanoušky, nebo fanoušky jiných klubů, je to zajímavé to sledovat. Víš, že protože pod Abramovičem už si věděl, co se bude dít. Víš, že si věděl, že no bude, bude se dařit, nebo nakupí se velký hráči, bude se dařit, tak, tak dobrý, nebude se dařit vyhodí trenéra. No, ale, no, ale no. vlastně, jako, bylo to furt se jim dokola, což jako je jasný, to je stejný dokola jako by ve všech klubech, ale teďka mě to přijde fakt zajímavý, jakože víš i, i co se týče toho, jakým silem to vlastně povedou. Kolik času dají potrovi, že jo? Pokud se mu nebude dařit, protože ono, ty mladíci se taky nemusí chytnout hned. A ona jedna věc je no, koukat do budoucnosti a druhá věc je, že můžeš být častej, že jo? A, a, teďka je otázka, kolik jemu jako dají času, no bude to zajímavý, sakra zajímavý. Mě čeho třeba, Chelsea je pro mě momentálně nejvíc zajímavý tým z Premier League. Tím nechci jako říct, že, že nejlepší nebo nejradši se na ně koukám, ale nejvíc zajímavý, co se vlastně tam bude dít pro mě. Jo, určitě ano. Tře, já jsem aj tým Newcastle, přiznám se. Taky, ale pro mě ale... Je zajímavější teda. Ale... Aj ta prestavba Chelsea je fakt fakt taká, že no, zaujímavé sledovať minimálne. Mm -hmm. sa tam niečo, když se tam ako píše Michal, vždy nějaká nová správa, plus do toho všetky ty změny, uh, zmeny, do toho ešte stále neprišiel športový riaditeľ, mm -hmm. Zajka to má stále akože pod palcom Bely. Som vědavý, kto príde na tento post, lebo to, Zajka, čo sledujeme tie mená, ktoré tam teda chodí, mali prísť, alebo boli uh, spojení s Chelsea, tak to boli většinou fakt nějaké odborníci z Lipska, zo Salzburgu, vieš, že taký ty také ty týmy, kde to jednoducho funguje, ta koncepčná yep. práca, takže ešte keď príde športový reagiteľ nejaký, tak to bude poriadna jazda, no. Je to tak, no. Asi Rangnika No, Rangnika, no tak akože Rangnika kdyby vzali, tak to by bolo veľmi dobré. Potom no. by sice Ronaldo asi nepřišel v januári, ale <laughs> to už je kapitola 2. Inak, keď sme už při tom Ronaldovi, tak nejako ta Chelsea úplne utichla, ne? Podľa mě už to nie je ani možnosť. Mm, já si taky myslím, že ne, že, že, on ho chtěl Bailey, ale že asi potrho nechce. A, a podle mě i stylem, jak jim jdou, tak, tak spíš Ronaldo nepřijde. No. Já si myslím, že on to prostě dojebal tím chováním. Že ví, že on kdyby se choval jako jinak, a tak by ho vzali, protože by si řekli, že ví, že chtějí vzor jako v kabině. Ale on mm -hmm. je prostě egoista. A... A, a, a to prostě tím tím si to jako totálně dojebal. No. Že on tím, jaký je jako egoista... Uh, tak on nezvládne jako pozici nějakého hráče, který někdy hraje, někdy ne. No a to, to v, v čeho že podle mě on, kdyby měl roli jako Ibrahimoviče, a tím nemyslím, že by měl hrát jako pět zápasů za rok, ale prostě když je zdravý, tak hraje a dává góly, když, když není, tak prostě nehraje 100% jako zápasu, ale i když nehraje, tak 100% podporuje ten tým a fakt pomáhá těm mladým hráčům. Mm tak podle mě v takovýhle pozici by ho určitě chtěli, protože tam je hrozně moc mladých hráčů. A kámo, vem si, kdyby se právě Fofana, Broja a tyhle mohli učit od Ronalda, ale nejenom, ty, nejenom útočníci, ale i záložníci. Víš, že co se nějaký, nevím, jak to mám říct česky, ale work etiku, víš, a těhle věcí prostě. Professionality. No, tak, tak to by bylo brutální, že jo, jenom problém je, že on je prostě egoista a to je prostě v prdele, no. Mm, a myslím si, pravda. že víš, i, i když se zeptají někoho, že oni určitě se znají s těma lidma z jiných klubů a zeptají se, víš, jak to bylo v zákulisí. Že nejedou na to, co napíšou média, ale že to reálně zjistí. No a v ten moment je to samozřejmě potom, potom prostě problém, no. Jo, takže, no možná napíše fanouškové Chelsea, či by teda chceli stále Ronaldo, alebo ne. No a pojďme teda na ten Liverpool, který, uh, to je opět česká téma, tak můžete to nějak pročítat. Jo. Uh, Cody Guck po, po vydařeném vystoupení na mistrovství světa v lednu přestoupil uh, z PSV Eindhovenu do Liverpoolu. PSV oznámil, že se kluby dohodly na přesunu 23-letého hráče do Anglie. Podle médií by, měl, by měli za Gakpa zaplatit mezi 40 a 50 miliony. a konkrétně to bylo 37 milionů euro plus bonusy. Uh, sorry, 37 milionů liber plus bonusy. Který uh, se měl vyšpohat až na 52 milionů liber. Mm. Uh, pro PSV se jedná o rekordní přestup, řekl sportovní ředitel PSV uh, Marcel Branc. Do té doby byl nejdražší Mexičan uh, Lozano, který šel do Neapole za 45. No, ve finále to nebyl zatím nejdražší jako přestup, že jo. To, pokud Mě? se splní ty bonusy, že jo, tak bude nejdražší. Asi ano, no. Že jako ve finále zatím furt ještě nejdražší nebyl, ale jako je velká pravděpodobnost, že si ty bonusy jako splní, když nevíme jaký, ale jak po podle mi, bude výborný hráč. No, samozřejmě jako fanoušek United moje srdce brečí. Až tak? Moje až tak něje. Kámo... Já jsem se chápem rátal. No. Uh, jsem s ním rátal teda, že už, tak jsem to bral, že tutovka, ale asi, asi až tak nějak. Já jsem si jako povedal, že... A i ty zprávy, které vychádzají, tak jednak je tam mám to trošku nižšie v tom Worde napísané, že vlastně, Prečo United ho nevzali. Uh, tak můžeme teda k tomu, že Prečo United a potom se můžeme ještě vrátit k tomu Liverpoolu. No. Uh, stále jsme tam při tom Chakpovi mali jednu zásadnou věc a to je ta, že nevíme, či to je vlastně útočník. Mm -hmm. Takže toto je také, čo mě trošku možná tak uspokojuje. Samozřejmě já jsem ho chcel, aj keď bol krídelník, vrával som, že vezmíme ho, ale právě na The Athletic vyšla správa, že United sa teda rozhodli, že, po něm, že si ho nemôžu dovolit údajně, alebo že si ho nechcú dovolit, že na něho nedajú tie peniaze a že vlastne v United nie sú že má na to hrát toho klasického útočníka, tu deviatku, no a že vlastne pohybuje se v tých priestoroch, ako teda Marcus Rashford, že sú to podobní hráči, takže vlastně i proto teda o, mě přišel. Hej, to je nějaká hmm. zpráva, která je na, do atletik, že vlastně jednak peněz a jednak to, že nejsou jsou přesvědčeni, presvědčený, že on je právě tou děvětkou. No, nevím, Jak, jako, jako že, já bych som chakpa za 40 milionů bral tak, či tak. Asi, no mně právě přijde, že ta cena je extrémně malá. Jako ex, já jsem extrémně, řekl, jo. 60 plus, určitě, ale jako mně to přijde nesmyslně málo, nesmyslně málo, ale. Jo, jakože cena je úplně, úplně krásná, to je úplně taky ten liverpoolský nákup, čiže já bych som hmm i za 40 teda na to ľavé krídlo, ale zase potom otázka, že všechno nasvědčuje tomu, že ten hák si chce udržet Rashforda, hmm. že jednoducho, jednak Rashford fakt dobré pod ním, z toho na, na, na křídle, jo, no. Uh, jinak tam máme potom asi mladého garnáča, který jednoducho musí dostávat priestor a tím hákpom by se možno zase zabil, Čiže možná i to nějak rozhodlo a plus do toho tá... vlastně ten otáznik, či je to vlastně útočník, alebo nie je. Takže že mm -hmm. akože ja som ho chcel, ale zase nevyplakávam až tak, že ho teda nekúpili. Samozrejme, keď ti v priebehu troch rokov alebo roku a pol odíde z útoku, dá se povedať Greenwood, Ronaldo, Cavani, hej, mm -hmm. a ty v podstatě si neprivedol žiadného útočníka, tak asi někde ty skurvení Američania robia problém. Takže jednoducho asi by někdo mal prísť. Jo. Hej, ale ak teda nie sú že Chakpo je útočník, tak myslím si, že teda... pojďme radši po útočníkovi. V hmm. nějakom. Otázka, já si osobně myslím, že United půjdou po, skôr po hráčovi, a to vám mám opět podat blbo, že príde další Igalo. Ty pičo. Že príde v podstatě iba nějaký hráč na pol roka. Snad nepřijde ten tragéd Felix, ty pičo, to nechce žádnou cenu. Já jsem právě přesvědčený, že príde, uh, príde někdo ako Felix, o tom sa môžeme i na hero mám tam, že téma, že kdo do United náhrod. Toho Felixa samozřejmě můžeme rozobrať, lebo to je taková nejhorucejší téma. Já si osobně myslím, že přijde Felix na hostovačku. Hedy do celý Felix, co bude tam dělat Buzerán? Nechci ho. Nechci. Skurvený bydět... Felix je úplně jak hovnu, ty vole. To je. No, kamu, reálně, co ti bude dělat Felix? Ček, on má 100, 120 cm. Hlavičku vyhrál naposledy v roce 2013, když hrál ještě za žáky. A víš, a za poslední dvě nebo tři sezóny, nebo jak dlouho je v Atletiku, jak dal tři góly, ty vole. Víš, že ten, ten, hráč reálně je úplně k hovnu na post útočníka. On je post Bruna. On je post Bruna, on není nic jinýho. On na všech jiných postech je úplně v bíči. Já nechápu, jak ho někdo mohl chválit za euro. Když tam byl úplně k hovnu, ty vole, teda za mistrovství světa. Když tam byl úplně k hovnu, on tam ne, nebyl jako ničím dobrý, ničím výjimečný. Nic tomu Portugalsku extra nepřinesl. Byl to prostě totální squad player, který, uh, který jako by se držel s tím, že zbytek týmu hrál dobře. Ale jako reálně, když Portugalsko potřebovalo, nepředl nic navíc, ale vůbec nic. Jako. Nevím, za, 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 mě, mě jako, no. za mě Felix je Felix jako téma Arsenal United. no, tak jde chodně. do Arsenalu. Chelsea, Chelsea, moc nevěřím. Uh, Arsenal je podle mě jakože těž možnost, ale já si, no myslím, že jste si jste uh, poví, to je pravda, že skončí v United, ale čoraz viac verím právě Felixovi skrze ten profil, ten hága, že Víme, že nějaký Rogapol teda, alebo možno Rogapol, možno i viacej, hrával v Ajaxe s Tadičom. Takže já si sobě myslím, že to nebude nákup Felixa, ale že to bude hostování s nějakou nepovinnou klauzulou. Ty vole, já ho hrozně nechci. Já bych upřímně, jestli má přijít Felix nebo nikdo, radšej nikdo nechodí. Já jsem za Felixa. Já ne. Ty, <laughs> Ty jsi za Felixa, jo. Kámo, no, jestli jes host... při, přijde Felix, tak dáváme sásku. Na počet gólů. <laughs> Uh, já jsem na Felixa skrz hostování. Hostování z něj. Ne, já ho nechci opcivou. za žádnou cenu. Protože, kámo, já jsem ho viděl tolikrát v Portugalsku a on je výborný na té pozici, uh, pokud no, a tam, bude Bruno. Hrať. tam bude přesně hrát. Tam no, bude přesně hrát. No a kde bude? Asi s Brunom v útoku. Ale kámo, Bruno v útoku, to je píčovina. my jsme zkoušeli hrát na falešnou Ako devítku, Bruno... když tam, víš, ale my jsme zkoušeli hrát na tu falešnou devítku, když, no tak však byl snad první zápas, Uh, kdy a tam, byl ta... Eriksen kamarád. No jo, byl tam Eriksen, ale, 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 právě zbíhal si tam Bruno a byl potom Bruno úplně k hovnu, že Bruno právě podle mě potřebuje někoho, komu tu přihrávku dá, či komu jako ty přihrávky bude dávat, že jo. Ne, já toho zastánce vůbec nejsem, já chtěl někoho, kdo prostě bude dávat goly a ne Felixe, který je tři roky v píči a on bude talentek dybala do 40. <laughs> Za mě profil, čo fakt hrál ten hák s tím talíčem a podobně, jednoducho dává smysl, že přijde Felix. No ale s Tadičem hrál, to, ale ex... potom ho taky vyměnil, potom šel Tadič taky na desítku, že jo? Jo, potom přišel Haller. No. Tadič šel išel na levé křídlo, myslím. Nebo sa, na křídlo, no to je už to. Lebo tam hrál potom ten Zieš, potom tam hrál Donny, potom tam hrál Berghu mm. Berghuis, ak se nemýlím, takže išel na křídlo, ale nevím, já jsem nějakou stotožněný s tým, alebo že stotožněný, no, jakože změrený s tím, že prostě přijde Felix a bude se hrát tým, že vlastně Felix bude jako by falošná deviatka, za ním bude Bruno, a zleva bude Rashford a zprava bude teda Anthony. A bude to taký kvázi, kvázi diamant, alebo ako to povedať, no, niečo také. Neviem, nevidím nějakou takú, že klasickú deviatku dispozícií, ktorá by teda mohla prísť. Takže reálne mohla prísť. nějaké varianty tam samozřejmě sú, hmm. ale aj Markusovi Turamovi končí kontrakt ten má brutálnu no, v, v Gladbachu. V Gladbachu hráva Hroťaka. Jo, kámo, ale je, je prima, primárně to je prostě Rashford typ. Jo, ale pravím, že Gladbachu hraje fakt Hroťáka a má tam 12 gólů za 15 ja. zápasů možno. Jsi si jistý, že hraje Hroťáka tam, jo? Že já jsem ho viděl. 100%. Lebo mám nachystané video, že nějakých 8 alebo 9 Hroťáků, kteří můžu prísť do United místo Chakpa. Okay. A 100% Markus, kterým hrává prostě Hroťáka. OK. No, jestli si toho hledal, Čiže... tak já to nebudu hledat. Okay. Jo, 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 určitě, určitě ano. Hmm. Čiže jsou tam nějaké mena, ale že víš, ne, i, i, v té jsem... Francii třeba, tak když on, i když střídal Žiruda, tak šel Turam doleva a Mbappé do útoku. Jo. Jo, já rozumím, ano, vím, že je to prostě hráč, který dokáže hrát na křídle A mně přijde, který... přijde právě jako, že i, i jak tam hrál, tak mně přijde jako spíš takový dribler, že mně nepřijde jako prostě devítka klasická vůbec. No. Mně no, přijde prostě no, jako mar a Rashford. Ani klasickou devítku velmi na trhu, když jsem si pozeral, jednoducho nenajdeme. Tak no, jedině ten úplně, David David a to je tiež hráč, ktorý už si nejako uh, prešiel rôznymi pozíciami, hrál tam už aj pravami, myslím, a těž to zase nie je taký, že nevím, taká typická deviatka, neviem, že Haaland vieš, alebo niekto mm -hmm. taký. To jsou tiež takí hráči, všetko, ktorí si tam dokážu nejako možno meniť pozície, zadriblovať, vieš, mm -hmm. nevím, ani, ani ten David zase nie je taká, že typická deviatka, ako máme nějakou zafixovanú. Mm -hmm. Že prostě, neviem, ňunies, alebo, vieš, tak, taký ten typický hrot, jednoducho no, jasný, za a jsou tam hráči fakt typu, jednoducho Felix, řeší se v souvislosti na The Athletic, že by mohl přijít Depay. Jako uh, kam? No do United. A tak je to iba nějaké prostě, no i galoviny, pojďme toho, i tak Depay je velká věc. Jako Depay by byl. No kámo, jako, no ty vole, tak to je asi, to už bych si radši přál i toho Felixe, který ho extrémně nechci. Ale extrémně ne. Než by měl přijít Depay který vždycky zahraje jako dobře za repre. Jednou za, za dva nebo za čtyři roky. Mm -hmm. Ty píč, on Ale tak A jako rieši se jako možnost, lebo těch fakt útočníků k dispozici v januári zřejmě nebude veľa, potom se tam rieši Gonzalo Ramos za 120 milionů, tak asi to těž A Ale když se Depay skrz to, že jednoducho by nestál veľa, je to nějaký fix. Otázka, či by do toho on šiel a rieši se sa, potom samozřejmě, bravím, že i ten Felix na to hostování. Co týká Depa, tak on tam absolutně profiloval a nesedí, Já jsem si to zjistil. Jeho čísla v minulé se zoně, kdy hrával na hrotě a jeho defenzivní prínos je nulový. Fakt, že nula. To je jednoducho... Depay kámo, je jako úplně tragický. Jakože jako, on, ne, ne, jako, on nemá hlavně na útočníkovi co dělat. On, on je jako do dvoučlenného útoku někam. Ale, ale víš, že je, je malý, neobejde hráče, není ani extra rychle a není ani produktivní. Jako v čem je dobrý, hmm. tak je marketing. Tak je jako jeho největší přednost je prostě, že se na něj dobře dívá, ale on už v United byl, takže ani ten marketing nebude dobrý. Mm -hmm, mm -hmm. A jako byl Jinak a... ani, ani David zatím nějako uh, typologicky, on má výborně, že dokáže krásně kombinovat a podobně, mm. uh, ale jeho definitivní přínos není velký. Otázka zase při těchto malých týmoch je to často urobené tým, že tou taktickou zviazanost, tak tam už hmm. jít skoro ten profil hráča a nějaký scouting, či to dokáže robit, keď to robí v nějaké malom počtě. Hmm. Davidov prínos defenzivní vůbec není nějaký extra dobrý. Zaujímavé meno by teda mohl být, mám to tu hore, Práve skrz uh, tu kombináciu a ten defenzivní prínos je práve Felix, který má tam poměrně velký defenzivní impact skrz, že hrá v tom Atletiku Madrid. Má tam výborné... Jakože, hraje v Atletiku Madrid a nehraje na hrotu útoku. Hraje stažený útočník, takže hraje desítku vlastně. Jo, má tam 481 minut jako útočník. No, fakt je, růček, i, no jasně, jako hroťák, ale ve dvoučleném útoku jako staženější útočník. Hmm. Což není Potom... prostě hroťák, to je jakoby pozice desítky Jasné. ve 4 2 Takže vlastně Jasné. v útoku nehrál ani jednou. Jako v klasickém útoku. Hrál prostě staženýho útočníka, no. S tím, že vlastně jeho XG je katastrofálné, pohyb 16 je velmi zlý, lopty v 16, zlý, uh, v 16 ani nedostává prakticky. Hej, Ako je, samozřejmě toto je ovplyvněné Atletico Madrid. Jednak ta defenzívna stránka, jednak ta ofenzívna, hej, že jednoducho nemáš velké XG v atletiku, tak asi dává zmysl. Ale to, ale, v čem, to, že... ale to i v portugalsku kambu úplně stejný. Mm -hmm. On se tam do ničeho nedostal se nedostával ani do šancí, on si neobešel proti hráči, on tam neudělal nic jako. Tak on, jakože protihráče asi nie, ale jakože má tu poměrně dobré čísla, že takový vyváženě lopty, přihrávok, progresivních, jsme směrem dopředu. No, no jo, protože a... se stahuje do, do hloubky, že jo. No a ja on asme, v té pozici toho Bruna, to bych neřekl nic. Kdybychom neměli v týmu Bruna a hledali jsme desítku, tak si toho Felixu dovedu představit. Na tuhle mm. pozici, ok. S tím, že by někdo byl jakoby před ním, ale ty podle mě prostě potřebuješ hráče, který umí aspoň trochu k bráně že nemusí to být nutně Haaland, obrovský hráč, ale i, i Jesus je prostě malý a umí k bráně hrát. A ty no potom potřebuješ někoho, kdo ti udrží ten míč, že... Jako já vím, že Guardiola jakoby hrál bez toho úplně, ale já jsem prostě zastáncem toho, že ve finále stejně, když už našel toho útočníka, tak ho stejně koupil, aby tam měl nějakou, někoho toho, kdo dokáže hrát zádek bráně. A ještě poměrně zajímavé jméno, které by mohl, mohlo, teda přijít, je Ivan Tony, Uh, mm -hmm. ten má tiež pomerne <coughs> velké XG, čo týka teda v 16, že dokáže tam to ty 16, dokáže tam tu zabít, uh, ten gól. Výborné defenzívne statistiky. jednak skrz to, že hra v Brentforde, čo sú fakt závodníci. Mm -hmm. A když nesledujete Brentford, tak sledujete Brentford, protože to je za mňa taký, že druhý Brighton doslova. Čo má samozřejmě slabšie, Ivan Tony sú čísla, co uh, čo týka prihrávania lopty, carry a to, to má horšie. Uh, to je také, že trošku, trošku mínus, ale opět je to malý tým, který nehrá jako dominantně, čiže tam je opět to, že to nemá nějaké vysoké hodnoty, tak neznamená, že to moc nevě, že je to úplné poleno na lopte, tam opět třeba nějaký detailnější scouting. Ale například má fakt aj poměrně velká přihlávka k směrem dopředu, dopredu, má fakt XG, že je to aj poměrně velký zabíjak, povím to v 16, poměrně, a fakt aj ten defensivní impact. Čiže ak má nějakou schopnost prihrávat, aspoň nějakou minimálnu, že není to úplný Lukaku, tak Ivan Tony je profilovo hráč, který by mohl být velmi zajímavý pro ten Haga. Hmm. Otázka, kone otázka je stál, samozřejmě no. cena, otázka je cena a otázka je, že mám FA za krkom. Ještě <laughs> jednou, sásky. co co bylo to druhé? Jo, ty sásky jedno. FA, vlastně. sásky, takže to je taková věc, která může nějak odrádzať. Jako sásky konec, konec, mě opřímně prost... nezajímají, to mě jedno. To je jakoby, no, jako chápu, že to je negativní, ale jako že to mě asi jako. Jo, ale vešky ti dají prostě jako dostat Joey Barton Distance na nějakých rok, tak asi takového hráče nechceš koupit. No, to určitě ne, no. Jakože otázka, kolik on, on by jako stál, ale já si dovedu představit jeho třeba. Jako neříkám, že by musel být nutně dlouhodobě útočník číslo jedna, ale krátkodobě by mohl být jako útočník číslo jedna a potom, kdyby tam přišel, a, a, buď by se chytil tak brutálně, že by zůstal útoční číslo jedna, anebo by bylo ve hře, že by potom přišel ještě někdo, s kým by se točil. Plus teoreticky je tam jakoby ten Marsial, který dokonce začal i jako běhat teďka, což mm -hmm. jsem jako byl dost překvapený, že Fred, už, Fred, Fred nehraje, jak mu nemá kdo podává vladač. Jo. Ale Nechce. vyslovně hráč, který jsem si jako pozrel, který by byl taky, že úplně, že dokáže aj přihrávat, aj vyvážet loptu a aj mít nějaký defenzivní přínos, plus samozřejmě dávat góly, je to velmi náročné nájsť a fakt. Uh, no ne najdeme takých hráčov uh, profilových, ktorí by taky boli. Zajímavý by mohol být teda Colomuani. Ten hmm. za viac prihráva ako dáva góly, ale to je taká možnost. Len on přišel iba pred půl roku do toho Frankfurtu. Hmm. Takže to je také A hraje tam útočníka nebo křídlo? U, útočníka. Okay. Ale dokáže i správa. Jo jo, tak v tej Francii tak je hrál jako často. Takže že tých mien, mien je teda veľa. Mám ešte nějakých vypísaných, tých môžeme si potom prebrať na hero. Pojďme teda na ten Liverpool. Chakpo asi nedáve k ne? No jasně, určitě. To, on, to je reálně, kdyby se nehranil Diaz, tak Chakpo nepřijde. Myslíš, že až tak? Mm -hmm, určitě. To byla 100% jako reakce na, na Diaze. On je na další 3-4 měsíce pryč, jo. To jako byla určitě určitě reakce na ní, protože jako reálně Liverpool Chakpa zas tak moc nepotřebuje, když si to vemeš. Víš, že oni mají prostě vlevo Diaze, vpravo Salaha, v útoku Nuněze plus Žota, který může hrát na všech třech postech. A firmí, který má nejlepší formu asi. Jo, a, a vidíš, a, a, ještě, ještě firmí jako v útoku, no. Takže jako oni reálně chakpa ani nepotřebovali a já, jako já jsem přesvědčený, že kdyby se nezranil Diaz dlouhodobě, tak chakpa ani nepřijde. Ale zase na druhou stranu, veš, už o minulý polok tak bylo, že mali těch šest těch dobrých hráčov, potom samozřejmě odišel Mane a nikdo nepřišel, respektive přišel Nunez. No přišel a právě nunes. K... No ale, k tej... ale opět se vrátili k té peťke, nie? Ne, ne, ne. Kamo oni to měli celou dobu tak, že tam byli tři plus Firmino. Ano. A potom k ním... Nebo počkej, byl tam... Uh... No minulou uh... zimu tam byl Mane, Jota, Salah, Diaz, Salah, Firmino. No a dias při... No ne, byl tam Mane... Jota Salah Firmino plus přišel Jota malý 5 hráčů. Jo, jo přišel Dias jako mami. pátý a v létě odešel, což celou dobu měli čtyři jako dlouhý léta. Ale Diazem vlastně doplnili jo, pátýho, mm. No a přiš, o, v létě odešel Mane a nahradil ho Nunes. Čiže opět se vrátili k té peťke, teda. Jo, vrať, no, vrát, no jako by jo, tu, kterou jako začali no, před půl rokem. Před no. ale, jako jakoby jo a podle mě on to takhle už chce mít jakoby širší. Ale A teraz mají už šestku. No jasně, teď tam mají díky jich, jak 6. šest, no. Otázka je, jako, jestli někdo jako z nich odejde, ale jas, ty mě nepřipadá, že by někdo jako měl odcházet, no. Tak Firmino stále podpísal kontrakt. No, tak teoreticky on, ale jakože... Ale ten mě... kontrakt se vraj řeší. No, jako jeho a bych si udržel, ještě vymysel. při takovýhle formě bych si udržel. Zároveň on... On prostě jako má, má výbornou formu a hlavně mu nevadí sedět na lavičce. To je taky důležitý jako. Jemu nevadí být Myslí, útočný Kámo, jako viděl si firmy nikdy něco říct? No ne, ale tak má 31 roků, 30. No právě. A jaký top klub ho veme teďka? Žádnej. Nikde, nebo takhle, neveme ho žádný, kde by bylo číslo jedna. Nikdo. Žádný top klub ho neveme. Náhodně, ale na desítku, Na ofendinou záložníka? Kámo, a kde by hrál v top klubu? Tak v Taliansku podle mě všade. Dobrý, ale chceš hrát v Itálii, když hraješ v Liverpoolu? Víš, jakože... Já bych teda radši zůstal v Liverpoolu, no. Za, zároveň i Platově nesmíme zapomínat, že, že, v Itálii by 100% šel dolů. No teďka bere 200, 200 týdně, že jo. To je, to je prostě raketa, to ti v Itálii nikdo nedá tohle. Hmm. To jako... Do atletika. A v atletiku chceš hrát fotbal, nebo chceš hrát v atletiku, víš, jakože... Tam reálně to jako končí s fotbalem, když do atletika, když běhat. No a tak. <laughs> mohl bych zrobit atletiku. Jo, jako samozřejmě, no. on, on by tam samozřejmě jako mohl Ako hrát. Nějaké ale... top týmy najdeme určitě, podle mě, kde by mohli s firmíno. no. A, robí, a určitě mají silnější pozici ne jako silnější pozici, jo, ale ví, že je v Liverpoolu jako dlouho, podle mu tam nic nechybí, klub má rád a hraje. Není to, že by mm. nehrál. Jo. Podle mě mu tam jako nic prostě nechybí. A, no a ale když on... když Firmino nepodpíše kontakt, tak vlastně je on ten hráč, který odchází. Je, je to tak, je to tak. by mal, jinak prostě to bude potom šestice, ty vole. To bude a to je hrozně moc, jako no. Protože všichni... No hrozně moc, tak prostě máš dvojené posty. No jasně, ale Salah nestřídá. Takže jako víš, to jako je pravda. Že jako, že, takže vlastně máš zdvojený posty, ale podle mě v pětici máš zdvojený posty. Že Salah prostě nestřídá. A ty potřebuješ mít zdvojenýho útočníka, ale vykřídlo. Tak potom fakt ta pozice pro firmy jednoducho, že je menší a už hej, do toho... A to už by nehrál vůbec, životu. kámo, kdyby byl třetí útočník, že jo? To už by fakt nehrál jako vůbec. To, to už věr, věřím, že kdyby jich tam, tam bylo šest, tak on určitě bude chtít odejít. To už, to už je zase i pro firmy jako blbost. No je, jich tam je už šest. No já vím ale jakože jestli nikdo nemá v plánu jako odejít, tak, tak to je kdo i pro firmy. By odišel, jako no nevím. Žota by odešel? Diaz by odešel? Salah no. Odjídě. No to jedině Žota tam není, jakože Je Nunezem. Nemá No jako nemá právě, no. Jedině, že bych chtěl prostě hrát víc, no. Tam je, je to fakt o tom firmy nový. Hmm. No jediný, kromě firmy, nějak, kdo je ve hře, jak je Žota a i ten je hrozně málo pravděpodobný. Dobre, tak můžeme to jako takto uzavřít, ale jako ofenzíva Liverpoolu celkom jakože nabitá, je tam jakože riadný pretlak, čo samozřejmě je asi fajn, aj skrz tu aj to, jednoducho, jako fakt mají 6 hráčů, 6 kvalitných hráčů vpředu. Samozřejmě, pojďme si upřímně. Nunes dostává toho šanci, ale hrozně páli. Hej. To je jednoducho fakt, že ten Nunes je taký Stále ještě za mě s otázníkom. Dia se jsme viděli půl roka behať. Uh, bol nejlepší krydelník na světě, dokonce lepší jako Mané. Ale těž je stále otáznik, lebo to bylo půl roka, kde vlastně tak dali iba dva góly. A potom máme koho. No ok, potom tam je ten Žota, Salah, firmy, kteří jsou už nějak overení, ale ještě stále tam že ještě vědá otáznik v té ofenzíve. Hmm. že podle mě minimálně začít další sezónu s tou šesticou by nemuselo být odveci. Protože... Hmm. No, aký je ten zatím Nunez? Jako by si zvolil ten Nunez? který mě... fakt dává góly, mm. ale potom hrozně pálí. Ale ne, nekudí. jako pálí, no, Jakože pálí určitě, ale já nevím, mě ten Nunez prostě baví. Jakože, a to nemyslím, jako, že beru to jako neutrálně, ne? takže že nechce, aby se mu dařilo, ale. Já nevím, mě, mě Nunez jako fotbalista prostě baví. Já vím, že dostává velkou kritiku, ale za mě v té mezihře je teda mnohem lepší, než jsem čekal. Že ne, není tam úplný top, ale je fakt lepší, než jsem čekal, ten defenzivní přínos je za, za mě jakože úplně brutální, že on tam fakt lítá a do těch šancí se jako dostává a já vím, že už jsme tady měli Wernera, který prostě ho to psychicky zlomilo, že taky se dostával do těch šancí, ale nedával je a psychicky ho to potom zlomilo. Ale já nevím, já mám z toho Nunez prostě dobrý, jako pozitivní pocit a já mu věřím. No začal ano, ale otázka, co bude o půl roka, že jako na tom bude? vlastně. No, no jasně, nemůže pálit za půl roku stejně šancí. No tam jako je to očekávání, že se chytne a začne dávat góly, ale i ko jako mě zatím nuněs, co se jako na něj koukám v fotbalově, tak jako je to hráč, který mu jako určitě věřím. A jsem přesvědčený, že mm. se chytne. jakože, mm -hmm. jo, len prostě stále to musíme brát jako nějaký otázník. Aha, uh, Diaz je Akože, však Diaz v podstate odohral toľko, čo Nunez zatiaľ. Máme polovicu sezóny, dá se povedať. Dias mm. Diaz sezónu toho veľa neodohral. No, ako by se kazonkal působně Diaz? Akože lietal tam, závodník, všetko, ale ty vole, môže na něm stať ofenziva Liverpoolu? Ako to za ten polok neukázal, že by tam mohla stať no, ofenziva Liverpoolu. No, no jenom já se ještě vrátím k tomu Núňazu. On má ve finále 20 zápasů, 9 gólů, 4 asistence, to podle mě není vůbec špatný, že jo? Ne, on tam jde skoro o to, že on by mohl mít ty góly asi 35 už. No jasně, mohl, ale jakože víš, že prostě... Plus do toho ty riešenia, jak jsme viděli velakrát, ako jak on některé no, situácie vyješení... No, to, to jako souhlasím, ale teďka, když se podíváš na ten poslední zápas, tak šel v úvozovkách sám na bránu uh, ze strany a přihrál se do prázdný. Mm -hmm. A to jo, je podle mě vidět velký někde... jako posun. Jo, ale fakt některé situace zle, že tam jde skoro o tu frustraci, že on jednoducho nemá toho málo jakože 9. No, M je zlé. No jako Diaz jich měl pět a všichni z toho v píči, že, že je superstar no, no, a že no. by měl skoro získat zlatý míč. Len tam jde skoro o to, že jednoducho zahadzuje a ty situace jsou zlé a potom suma sumaru a na to Liverpool trochu doplácal, protože Liverpool ztrácel body a Nunez pálil šance, věřte, mm -hmm. že ono to takto nějak pokračuje. Samozřejmě kritika na Nuneza je prehnaná, uh, určitě ano, ale fakt tam prostě... Jinými slovy je to taky... Taký zatiaľ taký Vinicius, ktorý aspoň dáva góly. Ale fakt to hmm. ta finálna fáza nie je dobrá. A možno ta psychika zatiaľ nie je dobrá. nevím, ako ju ovláda jazyk a podobne. Vlastne on neovláda jazyk aspoň. Ako prišiel, tak vlastne on aj povedal, že vlastne Kloppovi nič nerozumie a tak ďalej a tak ďalej, čiže toto sú veci, ktoré určite nepomáhajú. Ale mně je to až také zlé, ale za ty kokso stále to bude otázník a další do mnáci, Jako mně to že... vůbec nepřijde zlý, za mě jako mít v polovině sezóny 9 gólů, jako není vůbec špatný. Víš, že my tady mluvíme o Rashfordovi, že má jakože, vole, v uvozovkách tady, vole, že tahá United, ale on má gólu na 10, myslím. Jo, jako já, jako, já, já chápu, Víš, jako, pojímu, že... Tak, že tam ta kritika plíněje z, z, z tej, jak to povedat, z toho zázovně šance. Ne, já tak vím, že on, on má, potenciál, prostě, on má potenciál, prostě, jo, on má potenciál jako být lepší. No. Rashford má prostě 21 zápasů, 10 gólů, 4 asistence. A má o, 400, o 500, no 400 minut víc na hraných. Víš, takže tak, jako, je, že... tak je, trošku mediální obědní měst. Tak to je no, za mě, mě určitě jasné. jednoznačně mediální oběd. Za mě jakože souhlasím, zahazuje šance, některé situace řeší fakt špatně. On má problém, že když něco posede, tak je to hrozně vidět, že on když to posede, tak to posede fakt brutálně. Mm -hmm. Jako teďka měl fakt dvě obrovské šance a, a, prakticky to kopl někam do rohu. Já nevím, jestli to bylo v FL Cupu proti City, nebo teďka v Lize. Ale měl tam fakt, Obe že, Zápasy, no. obě zápasy byly pro něho dost také... Uá, uh, jo, souhlasím. Ale já, já, třeba jsem viděl brutálně pozitivně to, že tam šel sám na bránu, nebo prostě byl, nešel úplně sám na bránu, ale šel v pozici, kdy úplně v pohodě mohl střílet a nahrával Salahově ještě do prázdný. A to je za mě obrovský posun, když jsem viděl, že tam střílel proti City, dva měsíce zpátky přes dva hráče a, a víš, že střílel úplně z nesmyslných pozic a teďka v pozici, kdy jako byla relativně dobrá, jakože fakt se z toho dalo střílet, že jako Haaland by z toho prostě střílel. Mm -hmm. Tak to ještě přihrával Salahovi úplně do prázdný, že prostě na jistý gol. Takže mm -hmm. to je, je, je za mě jako pozitivní a zároveň... Uh, i ty čísla prostě nejsou jako vůbec špatný, když si ho porovnáme, víš, že prostě, Raš... víš, že třeba ten Rashford, že ten se mega chválí, ve finále je na tom úplně stejně, jako Núñez, pro... co se týče produktivity. No a co týká zádzování a šanci, víme, že Rashford a jeho bomba s troch metrů do bránka, no, a... toho, aby to placírko uměstnil, to jsou těžně, nějaké také situace, ale nevím, fakt, jednoducho ten je taky, že porovnává se tím Haalandom plus ta cenouka, a teď, a teď, tak jednoducho to schytává brutálně, otázka, či to ustojí, protože... Jo. Dostává fakt velkou bědu a z vlastních fanoušiků. Nedostává, dostává, jako já, já, to chápu, no, nebo jako já i chápu proč, protože právě prostě on, když něco podělá, tak je to jako hrozně vidět. Víš, že jako jo. ono ve finále, když to řeknu blbě, tak ono je lepší se do té šance nedostat, než ji zahodit. Asi jo. Jakože tím nemyslím po fotbalové stránce, ale tím myslím po stránce jakoby průměrnýho fanouška. Protože když se do té šance nedostaneš, tak si řekneš, no nevadí, dneska se nedostal do šance. A když tu šanci zahodíš, tak je to vidět, že měl šanci, mohl dát gol a ty očekáváš, že dá gol, ale ono prostě nedal. A to, a to je podle mě i pro ty fanoušky jako mnohem víc frustrující. Ale pro mě naopak z fotbalového hlediska je mnohem lepší, když se do těch šancí dostáváš, ale nedáváš je. To mě by bylo vlastně. mnohem, mnohem horší, kdyby se do těch šancí nedostával. A no, bylo by to prostě mnohem horší. Pisala vám tu jinak zpráva, že Transfer Market Play dal, že Morata hostování do United. Mně jako Morata se rěšil, už v létě, že by mohl. Pís. Jako, jako upřímně Moratu bych chtěl mnohem radši než Felixa, a to myslím úplně vážně. Jako jednoznačně. No. Mo mo dráně, jo, jo, hlavičtí, tam jako Moratu na kombinačně. hostování bych si dovedl mega představit. Nechtěl bych ho na plný přestup, ale Moratu na hostování bych jako si jednoznačně dovedl představit, protože za mě Morata je jako dobrý útočník, jako fakt dobrý. A jako, jestli on nebo Felix, tak jako naprosto jednoznačně Morata, ale jako suverénně. Takže, a on se riešil, no a když jsme pri United, tak zpráva, uh, která je tam poměrně důležitá, je ta, že vlastně Rashford, Dalot, Luke, Shaw a Fred, vlastně všetkým čtyrom končili kontrakty, ale všetci čtyři mali nějakou opciu jednoročnou, kterou klub mohl automaticky využít, čiže vlastně Rashford, Dalot, Shaw a Fred, teda ostávajú minimálně teda ďalší rok a vlastne nemôžu teraz jednat nejako v januári o nejakom odchode, pretože opcia bola uplatnená. Takže ostáva Rashford, ostáva Dalot, ostáva Shaw, ostáva Fred. samozřejmě ich budúcnosť sa rieši a je otázna, ale minimálně teda nemôžu odísť zdarma, čo je důležité. Takže asi správný krok. Otázka, kto, nad, kto, má, kto ostane. Rashford, no ten hák pro pre něj bude všechno všetko preto, aby si Rashforda udržal. Fakt mu verí a jednoducho hráva Vera, takže tam je otázka, že či nějaký jiný klub teda nebude ho chcieť. Tam se hovorilo aj o záujme LP, že dalo do Barcelona, tiež dalo to vy ten hák veri, otázka, či bude chcieť ostať, ak ne, tak teda, treba sa ho zbavit. Luke Show má poziciu, by som povedal, maláci jakože závodník, ale ty vole ho, toho Showa úplně zo hmm. takže Show tiež, no a Fred... A zároveň já ja bych i, i, připomenul, že Show hrál poslední zápas na stoperovi a dost se mi tam líbil. Mm -hmm. Jakože fakt dost. No. Jakože mm -hmm. já si dovedu představit, jakože toho Shoa na Stoperovi, nebo minimálně bych ho tam chtěl zkusit. Já bych ho tam určitě chtěl zkusit, protože za mě jako nebyl horší než McVar ani Lindelov. Takže já, já, bych... Byl to jeden zápas. No jasně, jasně, byl to jeden zápas, ten jako nic nemusí jako ukazovat, ale já Shoa na tom Stoperovi, v té tříčlený hrál už několikrát Stopera, ve dvoučlený vlastně poprví. ale já minimálně toho Shoa bych chtěl zkusit na Stopera, protože na, na levýho beka na základ prostě nemá, ale A jo, je lepší jako Malasia, to, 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 očkej, to jsem chtěl právě říct, ale je lepší jak Malasia, ale podle mě na levýho beka pro v létě musí přijít jako číslo jedna někdo, no. Když je tam... Budeme tam mít už štyroch bekov plus, jakože aj s hej, ktory, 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 No, ale, ktory, ale teoreticky, kdyby se Show přesunul na stopera, Malasia dělal dvojku, TS půjde, půjde pryč, že jo, tak uh, bych si to jako dovedl představit, no. A Lukáš jako na stoperovi mm. není podle mě špatná varianta, no. Fred myslím, že neodíde, tam asi on, keď tak buď dostane kontakt, alebo odjde potom zdarma, aspoň myslím si. Jo, taky je no. A já bychom Freda popravdě asi jej Já taky ne, já bych si ho nechal jako náhradník, je fakt dobrý. A hlavně, kámo, víš co, Fred mě hrozně baví, když tam přijde uh, jako náhradník, ale mě, to myslím úplně vážně. Kamavinga efekt. Ne, ale, ale úplně vážně, kámo, Fred, když přijde z lavičky, tak je mnoho, mnoho násobně lepší hráč než ze základu. Ale, ale, že fakt on hodně. On má energii, on to, on to, on no to právě. A ty hráči, jak jsou unavený, tak on je fakt výborný, když chodí z lavičky. Jako já Freda, bych momentálně bych Freda za žádnou cenu nepustil. On když je v základu, tak hraje furt hrozně. Ale když jde z té lavičky, tak je fakt výborný z té lavičky. A bych nečekal, že někdo budu chválit Freda, ale Fred z lavičky je fakt skvělý. A poslední rok si obecně Fred hrá dobré. Jako jo, I, jako, ne, že my hele, si ale, už srandu, ale to taky ale, další ale, mém, ale, ne, ale ne, kámo, ne, ne, dobré. Takhle, hrál dobře, ale Uh, takhle, hrál dobře Ale teď až vidíme, jak, jak má vypadat Když střední záložník hraje dobře Je tam Casemiro, takhle hraje střední záložník dobře Tohle znamená to, že hraje střední záložník dobře uh, Fred tam hrál Nebo takhle, my jsme byli zvyklí Že on hrál jako úplný cripple. A teďka ale jako hrál po... aké, mal, ak, aké mal úkoly, ty, on mal tvořit hru zo šestky Víš, jakože Fred no měl tvoriť hru zo šestky My to no. vidíme i v té brazilské že? Že jednoducho tam byl Casemiro, ten, co ale tu Fred tam prostě iba závodil. No keď jesne, hrál teda no jasně. na mestra světa, ale skôr. Takže ono je to vždycky pro mě o těch úkoloch, že čo to toho hráča chceš, jako keď máš dvojku Fred McTominay a pověš si to. Tý, jo, Fred, kámo, to jo, pověš... kamo, ale to je jedno, ale hrál i s Pogbou, že jo, a stejně tam byl hrozný. I na té šestce, kdy, kdy tvořil pája, tak on tam byl stejně příšerný, on prohrával osobní souboje, byl pomalej, nedokázal přerušit bez faulu ten, ten protiútok nic prostě. Kámo, teď s Kasemerem, tam vidíme, že on je o 10 levelů jinde než kdokoliv jiný, kdo kdy hrál defenzivního záložníka. Ano, ne kdy, ale jakože od odchodu Kerika... A za mě je kasemino i jakože, no to je jedno, se nechci pouštět do nějakých dlouhých diskuzí. Kasemiro budeme řešit, budeme řešit potom, takže jo, pojďme jo, a, k tomu Fredovi. Jo, ale, ale víš, co se týče jakoby toho Freda, tak za mě je výborný náhradník. Jako náhradník, yes, let's go. Jo, určitě ano. je vravím, a teoreticky do nějakého systému potřebuješ tam nějakého Eriksen, že musí z dole, bránit výsledky, nebo no nějakou nejakú energiu, dáš tam Freda, neočakávaš od neho také finálky, jako má Eriksen, ale očekáváš no očakávaš od neho prostě nejakú aktivitu, prostě behanie a podobně, pressing, napádanie, nějakou žltú kartu, prostě ideálny hráč do takéto rotácie. Samozrejme, máme tam aj Mektomineja. Či nám treba dvoch týchto hráčov, to už je otázka no jasne, na Či potřebujeme aj McTominay, i s no jasný, no. A otázka zase, asi Fredy jako o něco fotbalovější, no. Fred je fotbalovejší, McTominay má zase status toho homeground ground hráča, vědí být mm. uh, hej, to je ťažký, ťažký, ťažké rozhodnutí, ale za mě jsou možno dvaja zbytočný, hlavně jak se teda bavíme o tom, že by mohl přijít teda uh, v letě nějaký stredný záložník. Jo, to se shodneme, to se shodneme, no, tam je otázka jako, asi jako ten homeground hráč hráč jako je asi jako větší jako status, no, ale ale vidíme, že nastupuje jako já nevím, jestli že je je No právě, že Mektomina je trápí určitě věci zranění jako Freda. Oh. Na, na, Freda je určitě větší, větší mm. spodách. Je to otázka. Ale za zase, povedzme si upřímně, keď fakt dostane jakože šnůru zápasu, a nezraní se, on se dokáže na riadného vedo vypracovat. Ale šnůru zápasu nikdy v United nedostane. Jo, Teď to už, asi teď ne. už ne. To, a, to už asi ne, ale pamatá mi si úvod, co zelený, jakože jak hrál McTominay? Ne, jako určitě, on, on, on jakože... On reálně nepusil kasemíra do základu. Jo, jo, hrál skvěle, hrál skvěle, a jako, ale teď už tu šanci prostě nedostane, protože kámo, Kasimiru je hrozně inteligentní fotbalista. extrémně jo, inteligentní. Jasné, takže on jo už jasné. teďka, teďka už McTominay tu šanci tam nedostane a to znamená, na tu pozici z lavičky, a, a asi by bylo dobrý tam vyzkoušet McTominay taky párkrát z té Mhm. Mm Víš, jakože to by asi bylo taky fajn, protože mě zatím přijde, že jako Fred z Lavičky je, je, je jako brutální. Jo, určitě ano. A, ale chtělo by, vlastně, aby tam je přišel ještě Kasemiro. někdo. Je tam Casemiro, dajme tomu, nahrad za něho by mohl být teda McTominay, alebo Fred, dajme tomu. Je tam Eriksen, Město Eriksen na někoho třeba. Tam jednoducho... Určitě no, tam by to chtěl, vlastně... já si furt, já bych chtěl buď o, ideálně a z toho Tylemance, který je jako kreativní. A nebo mm -hmm. jako potom ta, ten Kovačič je spíš post jako toho Freda, no? že on že Kovačič nemůže, nemůže, jít jako na tu úplně, že tu kreativní pozici, že ví, mm -hmm. že prostě kdyby hrál vedle sebe Kasemiro Kovačič, tak je to podle mě málo kreativní. Ale já bych hrozně chtěl toho Kovačiče, no? jenom typologicky bys tam hodil víc Telemans. Alebo príde Enzo a Bellingham a do a... No, tak samozřejmě, jako kdyby přišel Bellingham, tak vlastně to je směs Kovačiče s Bellinghamem, tak, že? Teda Kovačiče s... Bellingham, záloha. Tak jako to je jako úplně smysl, že jo? To je absolutně smysl. Pojďme teda na Newcastle, který je aktuálně na třetí místě v Premier League. Od minulému roku teda urobili progres 16 měst. Minulého roku na Boxing Day byli 19. Ty teraz byli na Boxing Day druhý. Aktuálně jsou už třetí fakt neuveriteľný progres a mi sa veľmi páči jeden, jeden obrázek na internete, který jsem našiel, že uvedomte si, že Newcastle je aktuálne na třetím mieste a to jsou vo fáze nakupovania, porovnali to teraz so City, vo fáze nakupovania Belami a Debajor. No je, ono. <laughs> Ako, to je prvá fáza tých nákupů, mm -hmm. kterou jsme ktorú rozprávali, že tak prvá fáza, dostaneme sa do Európy, hej? Mm -hmm. tak kupíme tam takýchto presne hráčov, aký kupili oni. Ako nekúpili zlých hráčov, ale... No, prostě to je ta první fáza nákupu, kterou, že ty hráči flíjí. Jako oni vůbec nemají kádr na to hrát ligu mistrů. Jakože vůbec, ale hrají. Nebo ale vy, vypadají, jo. že nebo takhle bojují o top 4, takhle to řeknu. Jo. Takže oni jsou jen vo fáze fakt Belami a De Bajor a oni jdou hmm. reálně do ligy mistrů, že čo vlastně přijde potom, že když se dostaneme do té další fázy, že jako budou hrát, jako jakože to je neuvěřitelný fotbal z Newcastle, jakože já jsem pozoroval ten zápas s ty pičo, tak to je, to, je geniálne. to Oni tam jazdí a napadají. Ty vole, jako Almiron? Tak to, to je pič, čo on tam vystará, to je neuvěřitelné. To je masakr právě. Do toho Bruno Gimareš, tyhle na hrál Wood. Vieš, prostě Wood. Jo, ten ten A on prostě chill pohoda, ty vole. Na levém křídle si tam běhal Joelinton, jakože, reálně oni prejeli Lester, Alebo ničia Premier League, v úvodzovkách samozřejmě tak vždycky s ofenzívnou trojicou Joelinton Wood Almiron. Ta je ulat. Ta je ulat, no. <laughs> to je úlet. To je úlet, no. To co je? Ale hrají fakt brutálne. A ještě jak teda v januári nakupia, alebo teda v lete. Já ja si osobně myslím, že je velmi velká šance, že právě Newcastle skrz to, že nehrá uh, nějaké poháry a podobně. S takýmito výkonami, které předvádějí, samozřejmě se můžu rozsypat. Je za mě skoro tutovka, že oni nějaký ten pohár budou hrát. Měl pohá... že to musí být Liga Maestrou, ale prostě nějaká Evropa bude. Serbsko jsem podělat na tabulku tady. Oni mají teďka 33 bodů. No, jako je to tam našlapaný jako svině, no. Jako Tottenham má 30, United, když do dohrávku, 32. Jo. Liverpool 28, pokud vyhraje dohrávku, no a to je furt kousek, že jo. Jako je to stále nabité, Jako čeho je dost, ty vole, daleko, jako my jsme osmý teďka, ty vole. ale ale Vazí, taky ve, ve, finále, kámo, oni pokud vyhrávají dohrávku, jak mají 27, že jo. Což jášté, není taková, té také... 3 tři body na Tottenham prostě, to je, to úplně v klidu, že jo. Jako je to stále ještě velmi těsné, ale jednoducho reálně Newcastle prehal jeden zápas. A oni mají nejlepší obranu teď na to koukám, oni dostali jenom 11 gólů. Takže, já nevím, že to dají, ale pro mě jsou velký favorit a dost zaměšali podle mě tým, aj, aj zaměšali tým poradím v top 4. Mm. Protože nějak se čekalo, že OK, Arsenal City už tam asi budou, ak se teda nič nestane. Čekáme tam Liverpool, Tottenham, United, vieš, Chelsea no, Chelsea to budeme pro už velmi náročné tam dostať, ale můžu samozřejmě. A ten Newcastle jednoducho je ten tým, který se tam obchal a urobí to ještě viac napínavejším, Takže jako velký šadal pro Newcastle, protože to, jak yeah. udělali progres, herný, to je... Nechápeš. A tam pak taky prostě nikdo fakt nepřišel, jakože ne, přišel, ale nikdo nepřišel. Fakt jsou v té fáze Adebayor, Bellamy a oni no, ničia. Ničia premiér. No. Oni jsou reálně dva body zasity. Dobre, o zápas viacej, ale jsou dva body zasity. No to, kámo, to je úplný nesmysl, ale jakože já si myslím, že oni mají tu fazonu, jenomže na druhou stranu, my jsme z tohohle říkali i u Lestru. Že víš, my jsme si taky už u Lestru říkali, no, tak jako to prostě padne, že jo. Jako ne, že by měli vyhrát titul, ale jakože, uh, ty vole, se do té top 4 prostě můžou dostat jako ve finále. Na, na... A dali 30, 32 gólů, oni, oni dali o 4 góly méně jako Arsenal, dali více gólů jako Liverpool, dali skoro, ty vole, o 13 gólov víc jako Chelsea, hmm. dali více gólů jako United, oni prostě fakt jsou dobrý. A ty, polovice ligy. Oni, koho mají teraz? by mě zaujímalo, že aký mají program. No, Vím, to že napsný, také, no. Mají Leeds, Arsenal a Lest, Le Leeds, Arsenal a Fulham. Oni mají už teď ťažké zápasy za sebou a oni reálně prehali jeden zápas. Mm -hmm. Oni porazili Chelsea, remizovali s United, prehrali s Liverpoolem. to je jediná prehra. Ale já si třeba pamatuju, že, že s náma hráli extrémně defenzivně jako. Jo, brutálně. A to je jedno prostě, že... Ne, je jako, jako, jo, jakože jako, že to není, jakože, ale že oni prostě hrajou fakt účelný fotbal. Ale zároveň u toho dávají goly. Že já jsem Newcastle zase tolikrát neviděl, takže ono jakoby... Já jsem je viděl spíš v těch velkých zápasech, kde hráli spíš jako defenzivně. Já jsem je neviděl v moc zápasech, neviděl jsem asi ve třech jenom, kdyby uh, oni měli být ten favorit. Víš, že hrají s někým malým. Mm -hmm. Že ono to většinou vyjde tak, že prostě v ten stejný čas hraje někdo z top 6 a já většinou si vyberu, že víš, podívám si na Chelsea, Arsenal City, Liverpool, anebo samozřejmě United, když hrajou, tak to je úplně jasný, ale víš, že se spíš podívám na tyhle, než že bych si pustil Newcastle, Brentford, tak si radši pustím Chelsea, Brentford. Mm -hmm. Ale já jsem ten Newcastle, Leicester pozeral a fakt to je... No, vynikající co hrali, fakt vynikající co... No, zaměšťají tým ještě, no a ten Almiron, to je brutální forma, hej. <laughs> to je, to je neuvěřitelné, jakože on to drtí. On dal rovnaký počet gólov jako v predošlých troch rokoch <laughs> Premier League. Už teraz, hej. No, ten nesmysl, 9 gólov, to je nezmysl. Ale já si kamo pamatuju, že on když přišel do Premier League, tak on, on prvních asi 5 nebo 6 zápasů byl jako brutální. Nevím, jestli statisticky, ale vím, že herně, že jsem ho viděl, že on snad první zápas začínal proti někomu velkému. Já říkám, do prdele, kdo tohle kurva je? V Atlantě? Či z Atlanty, pardon. O, z Ameriky, no. z Ameriky přišel. A já říkám, kdo Zos tohle Atlanty. kurva je, ty vole. Jakože fakt mega zajímavý týpek, šikovný. A říkám, OK, tak tenhle borec je fakt hustej. No, ale potom se nějak vytratil, jakože fyzicky to prostě nedával. Asi prostě si nedokázal zvyknout na to tempo premiéry a evidentně mu to trvalo. A teď prostě s, s Edím jako nesmyslně ožil. Děkuji, to se počítalo, že to bude hráč, který bude na odstřel, že jo. Diví, že tam a bude ten jeden rok. Rád povedal jednu věc, že. Ono, všetci ty ofenzivní hráči tam trošku ten Newcastle trpeli, Pojďme si, kdo byl před příchodem Sheikou manažer, byl tam Steve Bruce, byl tam Rafa Benitez, hmm. oni ty hráči mali minimálnu nějakou ofenzívnu slobodu, všetci tam bránili iba, tam jediný, který jako tak dostal nějakou volnost, tak byl San Maximán, ale jinak hmm. nikto, jednoducho to bylo všetko podřejené, Ideme to, ideme se udržet, ideme to ukopať, a veľa vlastně aj fanúšikov alebo expertov vlastně volalo po tom, že však dajte trošku volnosti tým ofenzívnym hráčom, tomu Almironovi. Uh, prostě byly boli tam nějakých hráči, ktorí by tam vedeli niečo, možno aj uhrať vymyslet, ale to bolo, to celé poňatie hry bolo tak zlé, že jednoducho tí hráči tam trpeli. Teraz vidíme, že Newcastle aj vie zapnúť do ofenzívy, vyhrať pěkný futbal, dostali hráči nějakou volnost a vidíme to, že tí hráči jednoducho ožili. Mm -hmm. Hej, už je to Almiron, hlavne ten Almiron teda, ktorý tam fakt On tam jazdil nějaký právěho záložníka, ale to byl skoro že hej? No jasně, no. Že fakt nemali volnost hráči, čiže jakože pod Benitezom, Brucem, ale to tam ještě každým byl a teraz pod Havom v úplně jinom futbále, v jinom systéme. V inom a v... i v jiném vibeu, jakože víš, že i ten klub je úplně v jiném iným... vibeu. Jo, určitě, takže vidíme, že robí to zázraky, robí to zázraky Něco také by se teda mohlo i s těmi hráčmi Atletika, aby tam teda někdy došlo k nějaké změně, že fakt když je všechno podragené ty defenzíve, tak ty hráči jednoducho no jsou brzděni, jednoducho mají nějaký ten plotík okolo seba, prostě nemohou, jednoducho jsou nějakou šikanovaní tím systémem. Mm -hmm. Nemají takú tu volnost a potom trpí. Vidíme, že teraz Almiron po půl roku prostě dostal volnost, dostal priestor, hráme ofenzivně většinu a nevím, že všetky a jde mu to, hej. Takže ja do toho je rozdíl, když ti lopty dává Bruno Gimara zo 6. alebo John Joe Shelby. Jako nič proti on dokáže přijít na 80 metrů fakt přesně, ale tak to myš, zmyšlení, kreativita, jednoducho nie je na úrovni Bruno Gimara. No. no jasně, no. To je, to je, jako pravda, no. Ale tak jakože, to je, to je, jako ale jeden hráč, víš, a ten ti to jako nezmění, ale podle mě tam tu kvalitu prostě už měli předtím, no. Ale je to, je to i, s, i, i, pozice toho trenéra, že prostě dokáže ty víš, hráče... Joel, víš, zo so Joelintona narobili target mena, uh -huh. on tam běhal na hrotě, uh -huh. my se z toho rehotali, že Joelinton na hrote 40 milionový, pritom v Hoffenheimě hral desiatku a teraz, čo zrobil Hau? OK, teraz hral na levom krídle, ale reálně hraje osmičku. Víš, tak to je to zmýšľanie, že nebudeš robiť zo so Joelintona na target mena a nakopávat na něho lopty. to bylo zmyšlení Steve'a Bruce'a a, a dalších jiných hráčů. No. Jo, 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 jo já, si, já, s tím, já s tím právě souhlasím, no ale ten Eddie to podle mě jako udělal, udělal, nebo tak, nebo takhle, dal těm hráčům dostatečnou volnost a teď se to nějak vyplací, já jsem zvědavý, jak jak na tom jakoby budou dál. No a poslední téma, co tu máme na YouTube, tak je Real a to je tvoje. Jo, to je vlastně, uh, já jsem to viděl na Hala Madrid, je to z, z Marky a Vlastně v tom článku teda Marek prekladal alebo písal o tom, že vlastně Bape nepredstavuje pre Madrid žiadnu alternatívu. Uh, minulé leto využil Kylian Bape Real Madrid, aby si vynutil rekordnú zmluvu od PSG. Teraz však zočí ďalším stretom v Park už nebude môcť počítať s podporou Los Blancos. Real Madrid sa vôbec nezaujíma o dianí okolo Mbappého a hoci sa v poslednom čase početné média pokúšali zapojiť kľud do Santiago Bernabého do budúcnosti francúzského hráča, pravdou je, že doslova nikto v Madride o tom nehovorí. Žiadne rozhovory s agentmi, žiadne kontrakty s hráčovým slávnym okolím, žádné gesto, které by mohlo predznamenávať zmenu postoja klubu. Prípad Mbappé je mrtvý v kráľovskom tábore. Yes, Mbappé United 23. Let's go, ale, ale ono, ale ono, je to pravda aj. Co? Že fakt o Mbappé, jak tam vybuchla ta správa, že chce odísť, broken, Aha. tak nic o tom, že jednak o tom, to už vrátil, že se o tom nerozpráva, ale oni to tom reále že posledné dva roky si vždycky, alebo tři roky si počúval, že ten sa stretol, otec sa stretol, matka sa stretla, bratranec sa stretol, striko, dědo, ujo, s tým agentom, s tamtým z reálu, s tamtým, s tamtým, bape, také gesto. A teraz je fakt ticho v tom reále. Čiže to, ja som to dal hlavne kvôli tomu, že ono, ten bape je možno stále faktom že nespokojný, čo tak ako vychádzame z tej správy, ktorá vybuchla tedy na internete, hmm. že v lete by mohol odísť. Ale... ale fakt nič, žádné šumy o real, ale fakt nulové. No ale víš, Mistrovství si jste už skončilo a vlastně furt se nic neřeší. Já si myslím, že to byla jenom nějaká hádka. Víš, že to byla jenom nějaká hádka, která prostě... No. Víš, že to bylo možná trochu přitažený za vlasy. Nebo nevím, hele. Třeba se v létě stane něco, nebo... Nebo tak, ale víš, že vždycky, když je něco takového, tak se potom řeší. Teďka se neřeší nic. No právě, ale že by na tom bylo nějaké pravdy, tak já neverím, že by už tam nelétaly zprávy o Reále Madrid. No jasně, jasně, jasně. Že fakt je to mrtvé s tím Reálou. Úplně, ale úplně, úplně, no. Jako samozřejmě aj s inými klubmi, ale tak vždycky sme tam čekali, že ten Madrid a ten Bape je tam. Potom vyšla zpráva, že chce odísť. Teraz dobré, možno to byla hádka, nebyla hádka, ale jednoducho, že jako to utichlo celkovo taky ten to spojení, že Mbappe, Real, že se to bude vždycky rěšit, že fakt je tam ticho. Mm -hmm. že, tak to jsme dal kvůli tomu, že či fakt možno ten Real Madrid si popově, že tyhle tyhle Mbappeho nechceme. Čili samozřejmě mm -hmm. za mě totálny nezmysel, že ak je tam možnost, tak treba ho podpísať. protože je to nejlepší hráč tohto kalendárného roka, ale mm -hmm. ale je fakt ticho. Takže možno fakt mm -hmm. je Perez taký zadubenec. Otázka je, jestli na něj mají peníze, víš? Jako myslím to. Ah, to ne, jakože ne, že by jako neměli úplně, ale smlouva bude obrovská, oni už koupili v létě toho Čuomenyho za kilo. Nebo za 80, nebo kolik stál ve finále, teďka nevím přesně. Ale zase nikoho jiného, víš. Teda za OK Andy, který o dva roky, ale... No. Jinak nikoho. Hm. nekupuje vela. Já vím, ale víš, že nevíme, jaká je tam vlastně ta finanční stránka toho klubu. Víš, že Barca tady skoro krachovala ta otázka, jak je na to vlastně reál, že jo? To vlastně nikdo jako neví, jakože možná, že reál si třeba hlídá to, víš, že z toho hlídají víc, aby, protože ty smlouvy tam taky mají obrovský. No mají, ale zase, víš, odešel ten bail, to je brutální kontrakt. Ne, já vím, ale víš, že... Je hazard, no jo, kontrakt. A, ale a tak Hazard němu nekončí smlouva 23, ne, ještě 24, myslím. Já mám pocit, já se podívám, ale já mám pocit, že Hazard má... Každopádně odjde. No to určitě, ale zatím je tam Jež s Casemiro odišel, fakt jako podle reálně na tom finančně úplně včile. Že oni si toho jedného Mbappého podle mě za 200 milionů plus velký plat vedeli asi u Ne, asi jako jo, ale víš i představa toho, že tak dobrý, budeš tam jít. Vinícius, Mbappé, Benzema, Endrik, Rodrigo. Endrik až o dva roky přijde. No, jako jo, ale tak Mbappé stejně by přišel až teďka jakože v létě. Takže Hendrik by vlastně přišel rok po něm. A, a s tím, že Vinicius a Mbappé prostě nebudou střídat. Mm -hmm. Takže vlastně by se tam rval Rodrigo, Hendrik a, a tak Benzema, asi už, jako, že taky bude starší, že ten nebude hrát dalších pět let tam, ale no, jako. Jestli čím dělat tím věc, myslím, že fakt Mbappé a Real může být uzavřené a že jednoducho fakt Real půjde to, tento přestup pak po Bellinghamovi? Mm -hmm. Samozřejmě úplně jiný post, ale že ho koupí, a budu se teda na Benze, že to potěhne ještě další rok hmm. a že potom půjdu po Haalandovi. Je to dost možný. Jako je to dost možný. A hlavně oni t -t křídla mají vyřešený, že jo? Protože tam vlastně je Rodrigo, plus přijde ten Endrik. A plus tam hraje Valverde. Takže oni hmm. jakože podle mě nepotřebují no křídla. A otázka je, jest, jestli Mbappé je ideální do nahrot. Jako samozřejmě i v útoku je jako top na světě, ale mě třeba Mbappé baví víc křídla než v útoku. Hmm. Jako věřím, že za mě teda jednoznačně, než nechvící, za mě by teda malý Israel po za každou cenu, jak je to možné. Určitě, ale, určitě. Ale fakt verím té varianti, že oni půjdou teď po Bellinghamovi, koupí dalšího záložníka, kdo rozkončí kariéru a bude tam Bellingham, další obrovské meno, a že potom půjdou po, po tom Haalandovi, alebo po někom jinom. Mm. Ale možná i potom bapem, ale až další rok teda. Mm. No, jako jsem na to taky sám zvědavej, no. Tak Mbappé má vlastně smlouvu do roku 24, že jo? Tam je obce na rok 25, ale tu o, o té obci rozhoduje Mbappé, což není klasická mm. obce. Jo. Takže to ta je vlastně smlouva prostě do roku 24. Tam jako ta obce už je taková, to jako když jsem Mbappé řekne, že to chce prodloužit, tak to jako prodlouží, ale, o, ale to prakticky spíš by podepsal novou smlouvu, že jo? To stejně jak ta obce se asi moc prodlužovat jako nebude, no. Hmm. Zajímavé v tom reále, když přijde ten Bellingham, tak to bude hukot. Jako ta záloha bude brutální, a ve finále prostě záloha ti vyhrává, že jo, prostě ty zápasy, nebo... Ten si... bolo, tak, tak se... Bellingham, Modric. má, hmm. To je mas, masakr, no. Celkom nabité. Každopádně děkujeme za Kasemíra. Yes, ty vole, kámo, jako <laughs> jako... miluju ho, my ho budeme probírat asi na Hero, ne? Jo, na Hero, ale asi vlastně no, tam je. se už teda přesouváme. Ok, tak děkujem všem, kdo nás poslouchali, uh, příští podcast bude asi už zase týmový, že jo, velko? Tak my jsme chtěli urobit ještě ty ceny. Aha, tak ceny, no, tak budou ceny, vidíš, tak budou ceny. <laughs> ale veš, ceny to je taký hodinový podcast, možná i méně. čiže to by se mohlo takovou jako nějakou rád, rát, okay. že něco extra, ale potom už bychom se mohli posunout teda nějaký týmový, uh -huh. respektive urobit teda scény, další uh, pondělok rozkecáno a potom už naberu na ten systém opět taky ten klasický, že yes, yes v středu yes. na YouTube uh, rozkecáno, v sobotu týmový podcast. Ale máme tam ještě ty ceny a uh -huh. týmový jsou ještě také, no veľa se toho ještě neodhrálo po tým já bych si uh myslel -huh. teda, že rozkecáno, ceny, rozkecáno a potom týmový. Mhm. Jo, klidio, klidio. ale yes. prostě už Vracíme se tým podcastem pomaličky, ale chceme i ty ceny urobit. Jo, jo, za rok jo. 2022. Přesně, přesně tak. Takže těšíme se na vás u, u dalších podcastů a my se teďka přesouváme na Hero, takže budeme taky rádi, když se připojíte herohero.co lomeno fotbal. Netradičně, kdy máme spoustu bonusů a velko, co tam budeme všechno probírat. Na hero budu, teda ponuky Chelsea za Badiašiliho a Fernandéza. je tam Mudrik Arsenal, je tam Haaland, je tam Casemiro, takže taká hodinka nas tam čeká yes, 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 yes. tak jo, takže děkujeme všem, kdo tady poslouchali a vidíme se s váma na hero. Zatím ahoj. Nezdravíš? Ahoj. <laughs> Čau. Sladu.